Takže já teď dávám návrh, aby bod číslo 3, tak jak bylo původně řečeno, bylo zrušit, protože další jednání bude nefunkční. To je pravda. Domnívám se, že rozpočtové opatření, kromě návrhu na finance, jde pro dotaci. Není to. A protože tam je ještě část toho na Vladimíra na to, ale to může být přidat. Dobře, jsem požádal, abych dorušil. Máme tady bod číslo 3, rozpočtové opatření 4/2017, Vladimír vysvětlil povahu. Toto rozpočtové opatření se skládá ze dvou bodů. První bod je úprava rozpočtu na místní rozhlas o navýšení o částku 50 000 Kč. A je to z důvodu prostě vyskytnutí se zásadní poruchy na vedení, které prostě způsobilo vrčení šeremu, že prostě nefunkčnost nebo ne plnou, ale prostě rušení vysílání. A potom tady druhá částka, ve výši 750 000 Kč, na projektovou přípravu, jak jsme tady hovořili, k žádosti dotaci. Po těchto dvou úpravách bude zase rozpočet vyrovnaný, ale snižuje se rezerva od tuto částku 30 000 Kč. Děkuji. Mohu mít dotaz? Jestli ta částka, kterou bychom měli schvalovat na ten městský rozhlas, jestli je v nějaké časové tísni, že musíme ji schvalovat zde, nebo nemohla počkat na 20. září. Vzhledem k tomu, že to byla havárie, tak je to hotový, takže by bylo na snadě, aby jsme to takhle upravili. V tom případě já bych navrhovala, abychom hlasovali po položkách, protože za sebe mohu říct, že s částkou, která se měla přidělit nebo prošířit položka městského rozhlasu, nemám absolutně žádný problém, ale 750 tisíc na projekt, o kterém nevíme vůbec nic a ani nevíme, jak ta částka 750 tisíc byla vykalkulována, nedostali jsme tomu vůbec žádné podklady. A z diskuse, která proběhla k náplně toho projektu, vypadá, že vlastně nikdo neví, co by v tom projektu mělo být. A teprve se to bude krystalizovat během nějakých dalších jednání, tak se domnívám, že předčasné uvolňovat částku na 750 tisíc na projektovou dokumentaci pro územní rozhodnutí a stavební povolení. Protože nejprve bychom měli mít jasno o obsahu projektu, než budeme zadávat projekt. Vy jste už vyhlásili výběrové řízení na nabídkovou cenu. Takže žádám, aby se hlasovalo v tomto bodě o položkách. Já osobně s tím nemám žádný problém hlasovat o položkách. Jenom technickou, ale asi bychom si to měli nějak hlasovat, udělali vždycky, když to navrhujeme. Samozřejmě, čili kdo je proto, pro návrh, aby bylo hlasováno v tomto bodě číslo 3 o položkách. Ne, 13. Je to tak? 13. Všichni kromě? Kromě ne. 13. Kdo je proti? Zdržel se. 1. Takže já si myslím, že situace je jasná. Ano. 750 tisíc, je to částka, kterou vygeneroval třeba finanční výbor nebo investiční komise, odkud to zašlo, teda co měl jasno? Prosím. Udělali jsme prostě odhad po poradě jaksi s architekty a se stavaři, vyšli jsme z objemu z té investice, takže zhruba těchto, nemůžeme říct, že to bude o 100 tisíc víc nebo 50 tisíc, to se nikdy netrví, ale domnívali jsme se, že to je hodně částka. Když se počítají projekty, počítá se poplatu a z toho se generuje cena dokumentace zhruba. Takže já v této chvíli bych navrhl k
časovému, jak si postupuje po desátý, aby jsme hlasovali samozřejmě, jak jsme si hlasovali po položkách. A hned bych nechal hlasovat o tom, kdo je pro to, aby byla schválena, schváleno rozpočtové opatření v částce, kolik to bylo? 50 tisíc na opravy městského rozhlasu. Kdo je pro? 14. Druhým bodem je, kdo je pro to, aby bylo přijato rozpočtové opatření 4 v částce 750 tisíc na pořízení projektové dokumentace zamýšleného komunitního centra. Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Kdo je proti? 6. Kdo se zdržel?